posledních letech se svět fotovoltaiky posouvá směrem k vyšší efektivitě, digitalizaci, ale hlavně k bezpečnosti. Na základě dlouhodobého sběru dat z provozu i interního testování proto přicházíme s novou vylepšenou generací DC rozvaděčů, která posouvá standardy bezpečnosti i spolehlivosti zase o krok dál. Nová úprava našeho rozvaděče není jen upgrade, je to strategický krok v budoucnosti, kde bezpečnost, stabilita a kvalita nejsou volitelné, ale jsou nutností. Naše DC rozvaděče prošly kompletní certifikací Elektrotechnického zkušebního ústavu v souladu se 4. edicí zkušebního předpisu technické normy, včetně přílohy DD, která definuje zpřísněné požadavky na bezpečnost, konstrukční odolnost a dlouhodobou spolehlivost rozvaděčů nízkého napětí. Nové protokoly o zkoušce a certifikáty Elektrotechnického zkušebního ústavu naleznete již nyní u příslušných rozvaděčů, jako jsou rozvaděče DC1 až DC3 v provedení IP20 nebo ve verzích ICA v provedení IP65. A teď to nejlepší. Nový rozvaděč zavádíme bez jakéhokoliv zdražení a ponecháváme jej za původní cenu stávající verze. A to i přes všechny technologické výhody, vyšší bezpečnost a stabilitu, kterou nyní přináší. V případě potřeby neváhejte kontaktovat naše obchodní oddělení na obchod@aztraders.cz a nebo provádějte objednávky přímo přes náš e-shop www.aztraders.cz.